get some tequila. Takže basené lidi, já vás vítám u další hry. A je to vlastně Star Stable, ale jarní jezdci. Kdyby byla nahlas písnička nebo to, tak já s tím nemůžu nic dělat, už jsem to snížila jako normálně ve Windowsech, jako ve zvuku, ale tady vůbec absolutně není žádný nastavení ani nic, takže nemůžu nějak pomoct, takže doufám, že to není slyšet. Segra je vedle, takže kdybyste něco slyšeli, tak se omlouvám. Jak ti mám říkat veře, pátý. Počkej, moment. Nejdřív se tady upravíme a ona nejde natočit, či co? Oh my godness. Účes. No jsem. Jaj, strašný. Kam musí se furt otáčet a ona nejde nějak. No nic, já to střihnu, než teda se tady doupravíme, protože to je strašný tady všechno. Takže jsem zpátky a vedle mě když taky ségra, takže kdybyste slyšeli cvakání příboru, což určitě slyšíte, tak nevadí. Tak už jsem to tady nějak všechno vyřešila a jinak ten v obličeji té postavičky je naprosto, ale naprosto strašný. A nejde s tím nic dělat, takže tak. Myslím, že teď pojede text, který je na krabice od hry. Jo, a je to pravda. Já už jsem si to teda četla, takže já vám to nechám, ať si na to kouknete. No, tak si to když tak spuste, já už dám OK. Teda stopněte, takže já už dám OK a nebudeme to řešit, já už jsem to četla. Takže jak jsem říkala, jsou to jarní jezdci. Ovládání jako ve Star Stable. Ježiš, kamo, to je kůň. Ach, no. Jo, ono tady vlastně se dá skákat. I awesome. Ahoj na té, já jsem Jordan Jetelová, blablabla. A právě jsem stala šéfou misijnické organizace, jaký mám plány. Popravdě řečeno, mířím hodně vysoko, ale chci z této oblasti udělat jedno z nejznámějších jezdeckých míst na světě, blablabla. Jasně, jestli vezmu svoje. Mně připadá, že ta hudba je strašně nálas, ale ono to prostě nejde nějak zčišit a tady fakt doprkončit, co jsem nechtěla. Aha, Ne, počkej, moment, teď jsem to pokazala všechno. Jo, navrát do hry, tak. Tady fakt není žádný options ani nic na tu hudbu nebo zvuk, takže si to prostě hodně zčiším. Jenom ve sluchátkách a... Doufám, že u vás to není tak hrozný, protože jsem se s tím fakt snažila něco udělat, ale fakt to nejde. Pojďme teď můžeme začít, OK? Vím, že... Blablabla, myslím... OK. Ojej. O, tohle je docela hezké. Ono se to potom dá kupovat, ale myslím, že teď tady to nejde. No. A samozřejmě se tady o ty koně dělá ty stáje v práci a tady ty, jak je prostě na Star Stable, no, že musíte prostě udělat. Ježiši, ne, počkej, proč taky jdeš divně? My god. To nebylo vůbec špatné. Sedle vypadáš celkem sebejistě, ale ještě si toho máš hodně co udělat. Což ale není na škodu věci. To jistě, ale myslím, že bych ti mohla pomoct a ještě zlepšit. No jasně, chytrá tak dělá. Někde by. Den plný práce. Ježiši, teď jsem to odklikla, já jsem zvyklá klikat na seso. Právo vydělat nějaké peníze. Jo, jasně. Mluví prostě o tom, že máme uklidit stáje, no prostě jasný. Ahoj na ty, přemýšlela jsem o tobě, něco napadlo.
bla, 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 se kterými dáme dohromady program pro jarní jezdecké tábory. Na všechny tábory bla, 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 medaile, instruktoři, bla, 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 bla. Na dežový zdárně, OK. Oh my god, proč je moje segra tak hlučná? Jasně, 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 tak. Poprvé, bla, bla, bla. Oh, máme další úroveň. Jasně. To odklikáme, to jsou jenom takový ty rady k ničemu. Máte to. Šup. No, modrý otazník, jak jinak, ale tady je i hřebelcování právě. A jsou tady 4 práce, no, to jsem z koně takhle hezky. Takže asi takhle, no. Samozřejmě jsem si udělala blondýnu, jak jinak. Jo, pak se ti kouknu na ten novej ten. Tak, dáme si tady hezky hop. Plním. Osam. Tak. A tady si máme zase vzít samozřejmě lopatičku. Seno. Hop, hop, hop. Lopata a... Jo, oni mají vlastně i kýbl. Oh my goodness. Zapomněla jsem špatný. Nevadí. Nemám žádný prachy. Jsme chudí. Jinak dobrý je, že tady ta mapa se dá rozkliknout a je teda moc velká. Musím říct, teda, takže nikdy jsem tady tu hru nedohrála, ani myslím, že ji asi nikdy nedohraju, ale můžeme se o to nějak pokusit. Takže asi tak. Připadám, že tady jsou hezký animace, že třeba to tam se vůbec nemá, takže takhle by zvala lopatu a fakt jako dělala s tím něco, takže jako grafika té postavičky, to je úplně strašný, koukejte na ten obličej, to je agli, ne. Takže asi tak. No, bohužel tady jsou koníčci, který vypadá jako andolové. Jak smutný. Jojo. Fajn, takže ty pracovní jsou tady docela jako takový náročnější, mi připadají, protože musíte i hřebelcovat a myslím, že máme špatný hřebel, myslím, že si máme vzít tento. Asi, jo. Jo, už tady koupit, moment. tak, hřebelcovat. Já myslím, že teďkom to asi máte zrychlený, takže jsem šílená veverka, awesome. Jojo. Hřebelce vzduch, awesome. Počkej. Proč chodím jak dement úplně a nedávám jim rovnou seno a vodu? Oh my god. That's not awesome. Já jsem možná vzala dobrý kýbl, asi, jak tak na to, moment. Fuck. My godness. Že by mi něco uniklo? Možná? Asi. Jo, aha, už to chápu, kolik stojí ten. Nemůžu, dobře, nevadí. Takže já jsem se taková, teď se na něm můžu podívat, jak stojí, jo. Od úrovně. Ty krásu. Tak. Osm, takže máme to všechno. Tak, jdeme. Hop. Jak se za to dostává? 45, to není špatný. Osmi, něco. Ještě ne, počkej, ještě potřebuji si to přečíst. Na ty, právě jsem vyznačil novou trasu závodu kolem Kamenné Hoty. Budou jezdit moje žáci, navrhl jsem ji, aby kun zlepšoval sílu a vytrvalost. Neměla bys chuť vyzkoušet, zajímal by mě tvůj názor. No tak proč ne, jdeme. Ach, jo, dobře. Tak jdeme. Jedem. Tady se rozjede, to je strašný. Ale je to docela rychlý, když nad tím tak přemýšlím. Koukejte, ale ten kůň je otřesnej, co máme. Tam nebyl na výběr, jako jak si udělat koně, jo? U té postavičky, takže tady prostě máte optimálně tady toho koně a nemůžete s ním nic dělat, takže asi tak. Má strašně divnou hřívu. Oh my goodness, jo, aha. Tvůj kuň padá únavou? What the fuck is that? Kámo, to ne, to nedává. Jak to myslí, padá únavou? Počkej, já to nechápu. To je nějaké divné, to je nějaké čudné, to je nějaké... Teď mi napíše, že padá únavou, ne? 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 Jo, padá únavou. Tohle já nechápu, proč mi to píše? Překvapí, a co s tím mám jaka dělat?
Zase to nemůže, že ten kůň je takhle debil, ne, prostě, že ten kůň je takovýhle. A ani nevím, podle čeho to mám poznat, že padá únavou, jo. To jakože mám takhle snížit rychlost třeba a potom zase nahodit jí a tím to pomůže, nebo co jako. Prekvančit, co s tím mám jako asi tak dělat. Můj kůň padá únavou. Ježiši, koukám. Podle mě je to podle tohohle červenýho asi. Protože jinak nevím. A je to teda pěkně na nic. Aha, otoč se. Otoč se! Tak. Měli bychom asi zase zastavit, protože by mi zase padl únavou ten kůň, takže super. That's awesome! Ruská bouda, awesome! Jo, zatáčíme. No, dobrý, už má skoro zase plnou výdrž. Vydrž, vydrž. Jestli to teda vydrž. No. Projela si stanovištím, nekecej. Oh, to je tak otrovný, když vám to píše hned, tak když před každým prostě, kde jste to projeli, tak vám to tam napíše. Což není osm, takže asi tak. Jojo. Jojo. Hry se nebaví nikdy nikoho a nikdy nikoho nebaví asi. A můj kůň začíná padat únavou. Osm. Dobrý, teď zajedem do konce. Jo. Počkej, teď když doufám, že mi nespadne únavu hned při konci tam někde. Jo, samozřejmě se stejný postavy, jak jinak, to nikdo nečekal, ho nevěď. Ty to zmákneš, jo. Úkol splněn, to si děláš srandu, tyhle ty můžu dělat pořád. Oh my goodness. Prima, jsem ráda, že to byla, získáš pokus medaile. Když další pokus, až další pokus, to víš, že to nepojedu. Je čas na bronzovou medaili, co říkáš? Není. Takže, kupovací horečka. Ješušu. Moment. Ráda tě se vidím na ty, nevím, jestli už jsi všimla obchod kamenné hlotě. Manny má spoustu věcí i pro tebe, i pro tvého koně. A vážně stojí za to se k němu podívat. Dobré vybavení ti při jezdění opravdu pomůže. Díky, tak se měj. Počkejte, tak já si teda... Oh my god, no. Já si teda tady udělám práce a za chvilku jsem tady. A takže už to mám hotový, takže si vyzvedneme jenom prašulky. Takhle, tadadam. Vidíte, tady to odkliknete a hned můžete dělat tu práci, takže... Tak, a mě teda tady osobně ta práce nebaví. A baví mě teda jenom seso, protože tohle je fakt příšerný. Tady se načítá úplně všechno, jo? Tam načítáte vlastně jenom, když sbíráte tou lopatou, jo, ale jinak prostě se nám to nenačítá, jo, jo, tamhle ten kram. Oh my god, stejný postavy, No jo. Takže jinak se nám to prostě nenačítá a tam jenom to přehodíte, jo, ale tady se načítá všechno. A na ty, jasně, že jsem Manny, takže si se mnou poslal Jordan, říkal jsem si, kdy se tu s někým seznámím. Budu rád, když tu pořádně rozhlédneš. Doufám, že najdeš něco určitě užitečného. O, třetí úroveň. Awesome. Tak. Kouknu si obchodu. Počkej, ono to takhle neukazuje, jak to vypadá. Nebo ukazuje, moment. Jasně, to se vám neukazuje, ale jenom si na to najdete a hned tu barvu máte tam. Což je docela awesome. Takže tak, ale mohl by se to ukazovat, protože prostě by to bylo lepší. Prostě to, no, prostě by to bylo lepší, narušená. Jízda 4, poslušnost 15, péče, vedení, jízda 3, oh my goodness. Jízda 1, jízda 2. Takže si koupíme toto, ano. Určitě seno bude, no, se potřeba někdy, tak koupíme seno. To jasně, koupíme se lepší, počkej moment. Jo, já ho mám. Ne, počkej, tady ten ještě lepší. To zahodíme. Tak prodáme. Vedení.
OK, takže máme nakoupeno, teď si to dáme na sebe. Jo, ještě rukavice jsem teda zapomenula, když na to zakoukám. No, jsem třeba tady ty děti, to jedno. Peněz je dost. Ahem, takže tady rukavice změníme, dáme bundu hezky. Jasně, boty taky změníme a to je všechno, co tady mám. Ty jsou určitě za nula, že jo, tak to zahodíme. Tak, teď koně si dáme tohle a tohle. Ty taky k ničemu zahodíme. Tak jo. Jo, Bella. Bella se jmenuje ten kuň. A sem máme Belinku. Na ty, víš, co mě napadlo? Přinesl jsem bla, že by nevěděl špatně výzdoby. Hlavně vzadu, myslím, že bys mohla natrhat párky těch jarních květin. Rostou za vesnicí, no tak jo. Za vesnicí, dobře. Tak pojedeme za vesnici někam. Pojedeme za vesnici, dobře. Hop. Závěsníci pojedeme, závěsníci poješeme. Myslím, že to budou tady ty oranžový, protože to tak nějak svítí. Takže asi tak. Oh, jo, co to oni? Jsou to oni. Tak zastavíme, zlezeme. Oh, to sedlo vypadá podobně, jak je v SSO, takový černý. Nebo ono je tam úplně stejný, mám takový pocit. Takže asi tak, no. Jako napište dolů do komentářů, jestli fakt tuhle sérii chcete, protože nevím, jestli by vás to jako bavilo, ale když ne, tak já si ji zahraju určitě sama, protože vím, jak ty questy většinou někdy bývají hodně takový hodně nudný, nebo jak to mám říct, takže prostě tak, no. Tak se budeme potisit poslední kysíšku. A tam jsem viděla, že už tady, že jo, je ta zelená to, tak se tam budeme podívat rovnou, když jsme tady. Nebudeme to jako zkoušet, ale to. Jinak, v této hře je i drezura. A drezura je neskutečně těžká tady. A fakt, je strašně těžká. Hrozně těžká je. Hrozně moc těžká je. A myslím, že je to tady právě u toho jízdárna. No, okej. Okay. Tak si jdeme promluvit. Ahoj na ty, já jsem Black. Johnny Black. Takže Jordan ti pověděla o drezuře, že něco málo můžu naučit, to spíš můžu, stačí, když budeš poslouchat, co ti říkám. No jasný. Tak na drezuru, když už, tak se asi podíváme příště, pokud teda budete chtít. Pokud ne, tak to určitě fakt nebudu točit, protože to bude určitě zbytečný to točit, když na to někdo nebude koukat nebo tak. Takže asi takhle, no. Takže prostě mi musíte napsat, jestli to pak chcete, nebo dejte like, i podle třeba toho to poznám, ale spíš asi v těch komentářích, no. Komentářích, ale pokud nechcete psát žádný komentář, tak stačí dát ten like, jedno kliknutí, co uškodí, když chcete další díl. Takže asi takhle. No, takže tady půjdeme k němu. Super, prima, dáme do vázy a ozdobím. Dobře. Ahoj, na to myslím, že bys mi mohla pro mě blivit. Inzerát, rande, ale mám strach se někoho zeptat, připadáme to. Jasně. Mám prostě pověsit na nástěnku tady ten papírek, že hledá nějakou holku, ale počkej, musíme najít, kde je ta nástěnka a... Nevím, jestli mi z té nástěnku jako ustájí, ale nejspíš jo. Protože jinou nástěnku jsem tady ještě neviděla. Takže asi takhle, no. Takže jdem. No. Už se těším na novýho koně tady, protože... Prostě to bude lepší. jako oni nejsou hnusný, ale se zrovna tady ten nějak... Jo, máme to pověsit sem. Dobře. Tak, takže já bych to tady už ukončila a nevím, jak jsem totiž začala natáčet, ale myslím, že už bude čas. Takže tady to ukončím a já se tady s vámi loučím a čau.